Hlavně bych tady dneska rád přivítal pana profesora Sekaninu z Brna, který je teda naším prvním hostem a bude povídat o genetických algoritmech. Takže já mu předám slovo a děkuji, že přijel. Tak děkuji vám za uvedení přednášky, taky za pozvání. Ještě jednou dobrý večer. A jak bylo naznačeno, budeme se bavit o genetických a evolučních algoritmech. A to konkrétně o evolučním návrhu a o vylepšování hardwareu a nakonec i softwaru pomocí evolučních algoritmů. Ten název je genetické vylepšování a samozřejmě, že v dnešní době je problematika genetického vylepšování velmi často diskutována, nejenom v kontextu potravin, ale dají se modifikovat i živé organismy, máme si zvířátka, třeba si můžete koupit rybičky, které pěkně svítí. Existuje celá řada dalších věcí, tohle je pěkná fotomontáž, která ilustruje ten koncept. A pomocí technik genetického inženýrství je tady možné měnit vlastnosti organismu tak, aby nám to určitým způsobem vyhovovalo. Otázka je, jestli to je dobře nebo špatně, to tady nebudeme vůbec rozebírat. Důležité je to, jakým způsobem se to dělá, a ten princip spočívá v tom, že tyto živé organismy mají genetický kód a je možné ho modifikovat. Existuje disciplína, která se říká syntetická biologie, což se v poslední době celkem dost rozvíjí, kdy je cílem postavit živé stroje postupem syntézy a využívá se tam konceptů, které známe z návrhu programů a návrhu obvodů. A ty živé systémy, které vzniknou, pak budou mít nějaké zvláštní vlastnosti, které předtím neměly. Potom můžeme najít jakousi paralelu mezi tím, co známe z počítačů a tím, co vidíme přímo v té jedné buňce. Takže se cíleně modifikuje genetický kód buňky a když o tom je počítačový inženýr, tak ten se vyjadřuje tady tímto způsobem. A když tohle stejné chceme implementovat pomocí té syntetické biologie, tak se dá najít téměř jedna ku jedné mapování mezi tím, co dělá programátor, to, co se pak dělá v rámci toho genetického kódu, kdy máme nějaké začátek a konec toho programu, máme tam nějakou funkci a tak dál. A celý tady ten výzkum je o tom najít takové komponenty, takové kousky DNA, nachystat si je do nějakých pomyslných krabiček jako komponenty a z nich potom sestavovat živé stroje, které budou fungovat podle programu, který inženýři dají. Takže tady vidíme to mapování, no a potom, když se to spustí v té buňce, tak je možné třeba provést tady takovouto věc přímo na živém organismu. Tohle je pro nás inspirace a genetické evoluční algoritmy samozřejmě vznikly dřív než syntetická biologie, ale myslím, že to je ukázka toho dobrá, co znamená ta genetická modifikace. Já vám ukážu za chviličku příklady genetických modifikací hardwareu a softwaru, které mají také potom ty výsledky, zvláštní vlastnosti, které původně neměly. Takže existuje v dnešní době celá řada výsledků, jak v oblasti návrhu obvodů, návrhu programů, návrhu různých mechanických systémů, ale třeba je v návrhu antén a v oblasti umění, které vznikly pomocí evolučního postupu, vznikly buď modifikací existujícího řešení, popřípadě vznikly úplně znáhodného řešení. V jakém kontextu teda můžeme mluvit o tom genetické vylepšování? No můžeme o tom mluvit proto, že většina takovýchto věcí se dneska navrhuje pomocí CAD systémů. A v těch CAD systémech designér sedí měsíce třeba, ladí si svůj nějaký design a potom v tom počítači existuje soubor, který popisuje ten výsledek. My můžeme říct, že to je nějaký genetický kód, nějaký předpis, jak potom v té následné fázi to řešení vyrobit, ať už to je obvod, nebo je to třeba antén. Takže ten náš genetický kód je posloupnost 0 a 1 a my můžeme tuto posloupnost 0 a 1, ten soubor, který by normálně člověk vyrobil tak, že je prostě vytrénován v určitém způsobu navrhování, tak ho můžeme generovat automatizovaně. Jeden z nejpěknějších příkladů evolučního designu je v oblasti antén. Já teda vím, že tady jsou někteří lidé, kteří se specializují na antény, tak doufám, že nebudu mluvit příliš mnoho blaholů jako člověk, který na antény expert není. V roce 2006 pustila NASA misi ST-5, byly to tři takové malé satelity, a bylo potřeba navrhnout anténu,
pro ty satelity, tady vidíme ten satelit, váží to 25 kg, tady je napsáno, a tady na těchto dvou místech má být umístěna anténa, a to konvenční řešení, které se tam nabízelo, vypadá nějakým takovýmto způsobem, a teď, ať se na mě kolegové z anténáře nezlobí, prostě drát na kousku plechu, nic zajímavé. V té době, ale v NASA fungovala skupina zabývající se evolučním návrhem a přišla s takovouto anténou. Ta anténa vypadá velmi zvláštně, předtím nikdy, pokud vím, experti na návrh antén takové divné antény nevyráběli. A ta anténa vznikla pomocí genetického programování, kdy se ukázalo, že ta anténa má lepší parametry, typicky lepší vyzařovací diagram, účinnost a všechny podstatné parametry. Navíc byla zkrácena doma návrhu. A tahle anténa, možná ne tahle ani tahle, ale velmi podobná těmto, potom byla prvním objektem, který byl použit ve vesmíru, který byl evolučně navržen. No a řekneme si dál, že existuje nějaká soutěž mezi těmi objekty, které se evolučně navrhují. A vítěz v roce 2004 v té soutěži, ta se jmenuje Inmis, právě byla tady takhle evolučně navržená anténa. Ti lidé, kteří toto udělali, si potom založili firmu, která dneska funguje a provozuje evoluční návrh antén různého druhu. Dneska je velkým trendem třeba ty antény tisknout pomocí 3D tiskárny přímo podle toho designu. Takže jakým způsobem se budeme bavit o návrhu? Budeme se bavit o nějakém návrhovém systému, kdy na začátku je k dispozici seznam požadavků toho, co to má udělat, teda co je cílem. Je to nějaká specifikace a potom chceme mít návrhový systém, který dostane tady tu specifikaci, které můžeme říkat přání, the wish anglicky, a pak zavoláme ten systém, který nám ten výrobek, ten výsledek vyrobí sám od sebe. Je to v tomhle případě nějaký digitální robot. Jak to funguje v realitě? Místo toho džina tam máme systém evolučního návrhu, což je nějaký evoluční nebo genetický algoritmus, který generuje kandidátní řešení. Každé to kandidátní řešení je ohodnocováno pomocí simulátoru z dané aplikační domény, třeba simulátor obvodů, simulátor antén, simulátor mostů, nebo v případě evolučního umění tam sedí umělec, který říká, toto se mi líbí, toto se mi nelíbí. A výsledkem je tedy to řešení. Je to samozřejmě výpočetně velmi náročné, ale v mnoha případech to funguje. Takže problém návrhu, kreativního návrhu, který je typicky charakterizován tím, že navrhuje člověk, který je vzdělaný v navrhování, má nějaké nápady. My transformujeme na problém prohledávání v prostoru možných návrhů. Ten musíme samozřejmě být schopni nějakým způsobem sestrojit. A je to typicky výpočetně náročná věc. V Americe existují dokonce právníci, kteří se zabývají tím, jaký je dopad takovéhoto navrhování na právo, konkrétně na patentové právo. Je pěkná knížka, která se jmenuje Genie in the Machine, Gene ve stroji, napsaná autorem Robertem Plotkinem, právníkem, který analyzuje tu situaci, kdy vlastně každý z nás by měl dispozici takový systém evolučního návrhu a jenom by řekl, co by chtěl, ten systém by vyrobil ten výsledek. A ten výsledek, když dáte potom do patentového úřadu, tak by vždycky prošel celý tím procesem, protože ten výsledek splňuje všechny náležitosti toho, co klade ten zákon. Tak co by to znamenalo? To, co se píše v té knižce, to by bylo na jinou přednášku, ale ten hlavní problém spočívá v tom, že by vzniklo něco jako patentová záplava. A to by nebylo pro společnost dobré. Můžeme se potom třeba bavit v rámci diskuze ještě o té knížce. To, co jsem ale chtěl tady na tomhle slajdu zmínit také, je, že ten proces navrhování pomocí prohledávání není samozřejmě nový. Ten koncept se zná samozřejmě velmi dlouho a nenavrhuje se tak, že nějaký genius, který vymyslí to řešení, ale navrhuje se prostě tak, že se zkoumá i různé možnosti, které se nabízejí. Například, jak jsem se v přípravě na tuto přednášku dozvěděl, tak Edison nevynalezl, nebyl první, kdo přišel s tím konceptem žárovky, ale byl první, kdo ji dokázal udělat tak, že se dala prodat a svítila dlouho. A fungovalo mu to, protože si najal tým expertů a zkoumali 6 000 různých alternativ, jak tu zhruba 6 000, teda se tam udělali 6 000 alternativ, jak tu žárovku udělat, zejména jak je tam použít vlákno. Takže metodou hrubé síly našli tu žárovku tak, aby to fungovalo.
Dobře, pojďme se tady podívat, co to je ten prostor možných řešení a pojďme se podívat, jak to funguje. Možná, jestli můžu někoho poprosit, kdyby trošku zasnul, je to lepší. A my rozlišujeme tady v těch úlohách evoluční optimalizaci a evoluční design. Evoluční optimalizací rozumíme tu úlohu, kdy máme dopředu celkem představu o tom, jak ten systém bude vypadat a potřebujeme dohledat hodnoty několika parametrů. U evolučního designu konstruujeme tu anténu bez prakticky znalosti té struktury, což byl třeba příklad té antény, kterou jsme už viděli. Tady máme druhou anténu, která se stává teďka s prominutím, vy, kteří děláte antény, z nějakých dvou drátů. Ten jeden drát je dán a u toho druhého drátu je potřeba zjistit, jak má být dlouhý a jak daleko ten drát má být od toho prvního. Takže tam jsou v zásadě dva parametry. Ten designer dopředu řekne, že ta anténa má vypadat takhle, ale je potřeba vyladit nastavení těch drátů a jejich vzdálenost tak, aby ta anténa měla co nejlepší vlastnosti, co nejlepší zisk. No a je možné teda říct zhruba v jakých číslech, v jakých velikostech tady ty věci mají být. Takže je možné si říct, že ta délka může být tady v těchto velikostech a ta vzdálenost tady v těchto. A je možné si hrubou silou propočítat všechny kombinace za předpokladu, že třeba řekneme, že tady je 2/7 možností a tady taky 2/7 možností. Dohromady teda máme 2/14, což je přes 16 000 různých možností. A pomocí simulátoru antén si zjistit, jak to dopadne a vidíme tady ten prostor možných řešení. My, když navrhujeme něco evolučně, tak my ten prostor nevidíme. Kdybychom ho viděli, tak si hnedka řekneme, tady je extrém a tohle nastavení, které odpovídá tady této délce a tady této vzdálenosti, bereme jako to nejlepší. To my nevíme, co my můžeme udělat, tak my si můžeme vyzkoušet to kandidátní řešení pro různé kombinace těchto parametrů. No a tady na tomhle příkladu už je vidět, že ty prostory, ve kterých se hledá, bývají velmi obtížné a my tomu říkáme klamné. Protože vidíte, že tady spousta lokálních extrémů, takže nějaký hloupý prohledávací algoritmus by velmi rychle uvázal v lokálním extrému a nedostal by se k tomuto bodu. A navíc problém je třeba to, že hnedka vedle nebo velmi blízko tady tomuhle globálnímu extrému je extrémně špatné řešení. Takže co my tady hledáme v tomhle případu, v téhle úloze, hledáme vlastně dvě čísla. Na tomto obrázku je příklad, kdy už se bavíme o evolučním návrhu. A to, co hledáme, jsou syntaktické stromy, které popisují nějaké programy. A syntaktický strom vypadá třeba takovýmto způsobem. Tenhle syntaktický strom odpovídá výrazu, který je zde napsán. A ten prostor možných řešení, když se nad tím zamyslíte, tak bude záviset na tom, do jaké hloubky budeme povolovat konstrukci těch stromů a kolik bude moci být tam operátorů těch funkcí, kolik těch terminálů. No a dá se ukázat, že když ta hloubka bude relativně malá, třeba nějakých 5, 6, 7 v tom stromu, a řekneme, že tam budou třeba 4 funkce a 2 proměnné, tak už nám strašně moc roste velikost prostoru, to znamená možností, kolik existuje těch syntaktických stromů, což dokumentuje tady ta osa Y. Nicméně hledání takovýchto nějakých syntaktických stromů, které popisují to, čemu říkáme v informatice výrazy, překladači, tak není většinou problém. A ten problém není v tom, když je tam obrovské množství těch různých syntaktických stromů, tak oni, ač vypadají syntakticky různě, tak dělají semanticky tu stejnou funkci častokrát. Takže potom se tam relativně dobře hledá. No a tohle se dá zobecnit na syntaktický strom, který vytváří překladač a můžeme hledat celé programy, kde jsou konstrukce typu if, then, else, cykly a podobně. Tady tenhle příklad, já to spustím znovu, aby nám tady prodala ta animačka. Cílem je najít takovýhle syntaktický strom, který umí přidávat komponenty do nějakého počátečního obvodu. Tomu obvodu se říká embryonální obvod nebo embryo. A tohle je předpis, který říká, kdy a kam se má vložit jaká komponenta, zda se tam má udělat paralelní spojení, sériové a tak dále. A ten evoluční algoritmus potom hledá takovýto strom, což je genetické programování. A právě tuhle metodu zavedl pan Koza, což je hlavní člověk spojený s genetickým programováním a který byl schopen pomocí té metody vygenerovat celou řadu inovativních implementací a evolučních obvodů. Obdobně můžeme vidět tady systém, který hledá program, tady teda konkrétně ten program není namalován, ale ten systém umí vykreslovat podle toho programu požadovanou anténu. Takže to, co tady děláme, je evoluční design a zajímá nás ta struktura.
Co nám evoluční návrh umožňuje? Umožňuje nám najít řešení, která jsou prakticky nedosažitelná konvenčními technikami, když zapomeneme na ty, které provádí prohledávání. Dále nám umožňuje automatizovat návrh a uspořit čas návrháře. A poté také, když ten systém evolučního návrhu máme třeba naimplementován na čipu, tak nám umožňuje potenciálně realizovat samo opravující se a adaptivní hardware, protože když se tam něco stane v tom systému, tak ten evoluční algoritmus umí třeba najít jinou konfiguraci, jiný obvod FPGAčku, který řeší problém, který chceme popřípadě provést opravu. Jaké jsou problémy? Hlavním problémem je, a tam je zaměřena většina toho výzkumu, jak zařídit, aby to fungovalo i pro složité problémy, ne pro nějaké triviální úlohy, které byly ukázány zejména v předchozích letech, že se evolučně dají řešit. A tady teda hovoříme o problému škálovatelnosti. Existují různé metody, hodí se nám tam ty klasické přístupy, které známe z inženýrství, dekompozice, různé úrovně abstrakce. Hodně se nám vyplatí akcelerovat, chytře programovat a tak dál. No a druhý problém, který souvisí s tou škálovatelností, je výpočetní náročnost, protože my musíme simulovat kandidátní řešení pomocí simulátorů a třeba simulování antény to trvá relativně dlouho. A také musíme ten evoluční algoritmus, systém evolučního návrhu vyladit. Co to znamená, když řeknu, že chci vyladit ten systém evolučního návrhu? Ten systém má řadu parametrů, například velikost populace, četnost mutací a tak dále, řekneme si o tom za chvilku. A když vezmu jenom dva ty parametry, četnost mutací a velikost populace, a vyzkouším nějakou úlohu a hledám nejlepší řešení, které jsem schopen změřit pomocí tzv. Fitness funkce, tak vidím, že pro jednotlivé kombinace těchto dvou parametrů dostávám různě kvalitní výsledky. Takže já bych měl, pokud si chci být aspoň trochu jistý, že to relativně solidně funguje, vyzkoušet celou řadu různých kombinací a pak si říct, že tady tohle nastavení toho evolučního algoritmu vede k řešením, která jsou potenciálně nejlepší. Takže kromě toho, že musíme, že spotřebujeme spoustu času kvůli simulacím, tak také ještě musíme ladit. Od roku 2004 je na konferenci GECO, což je nejvýznamnější v oblasti evolučních algoritmů, pořádána soutěž, která se jmenuje UMIS, kde soutěží evolučně navržené věci mezi sebou. A cílem té soutěže je ukázat, že pomocí evolučního algoritmu umíte navrhnout něco, co dříve bylo ukázáno, že navrhují, nebo že je velmi kvalitní, když to navrhnou lidé. Takže cílem je typicky ukázat, že jsme schopni objevit, nebo znovu objevit řešení, které existovalo v minulosti, popřípadně vyrobit nějaké nové řešení, které by nezávisle na tom, že bylo vytvořeno mechanický stroj, mohlo být publikovatelné třeba v časopise. Právě John Kozak, který zavedl tuto soutěž, tak definoval 8 kritérií a pokud ten váš výsledek splní alespoň jedno z těchto kritérií, tak je takzvaně human competitive. No a potom je tam porota, která říká, že tenhle výsledek je lepší než ten druhý. Typicky, když se vám povede znovu objevit něco, co bylo v minulosti patentováno, nebo znovu objevit něco, co bylo prezentováno ve vědeckém časopise jako původní výsledek, nebo vygenerovat úplně nový výsledek, tak ten výsledek je human competitive. To nebudeme číst samozřejmě. No a zde jsou právě vítězové té soutěže, kdy vidíme, že na prvním místě v tom roce 2004 byl evoluční návrh antén, to jsme viděli, a byl tam také, to bylo dělené, to první místo evoluční návrh kvantových obvodů. No a pak je tady řada výsledků z fyziky, evoluční návrh analogových obvodů, výsledky z matematiky, návrh nějakých nových algeber, a v poslední době je hodně populární a hodně úspěšný ten evoluční návrh v návrhu herních strategií. Tam se potom ukazuje, jak je dobrý v soutěži s jinými herními strategii, které byly vytvořeny člověkem nebo ve hře proti hráčům lidem. No a nám se podařilo loni vyhrát za evoluční návrh aproximačních obvodů. Já o tom něco řeknu dál v té přednášce. Takže pro ty, kteří třeba vůbec ještě nikdy neslyšeli o těch evolučních algoritmech a genetických algoritmech, tak několik informací o tom, jak to funguje a co to je, abychom dál potom mohli pokračovat s tím, jak se to konkrétně používá a na konkrétních příkladech si ukážeme výhody a nevýhody té metody a co se s tím dá udělat. Takže evoluční algoritmus je prohledávací algoritmus.
Takový nejznámější prohledávací algoritmus, který intuitivně všichni známe, je náhodné prohledávání. Mimochodem, náhodné prohledávání je pro mnoho problémů to nejlepší, co můžete udělat, když potřebujete něco řešit pomocí prohledávání. Ale ten evoluční algoritmus používá populaci kandidátních řešení, to znamená množinu kandidátních řešení, a k vytváření nových kandidátních řešení používá operátory inspirované v genetice, jako je křížení, mutace, selekce a tak dále. Ty evoluční algoritmy, ten termín vlastně, evoluční algoritmus je zastřešující termín a zastřešuje různé přístupy, které vznikly nezávisle na sobě v historii, jako jsou genetické algoritmy, evoluční strategie třeba v Německu, evoluční programování a to genetické programování je potom taková novější varianta. A ti lidé, tady ty skupiny, které rozvíjeli ty jednotlivé algoritmy, mezi o sobě ani nevěděli, měli samostatná setkání a až začátkem 90. let začali spolu komunikovat a začali vyrobili konference, kde se začali scházet všichni, protože zjistili, že principiálně dělají podobné věci. Takže animace, která vysvětlí, jak to celé funguje. Máme populaci, teda množinu kandidátních řešení a předpokládáme, že jsme schopni každý řešení nějakým způsobem kandidátním zakódovat. Viděli jsme třeba příklad té anteny, jak by to šlo udělat. Potom musíme použít takzvanou fitness funkci, která nám ohodnotí, jak dobré je každé to kandidátní řešení. To znamená, řekne nám nějaké číslo, který udává kvalitu toho kandidátního řešení a typicky my to kandidátní řešení musíme nejdřív postavit podle toho genetického kódu a pak ho odsimulovat. Potom získáme ohodnocená řešení a jedinci, kteří mají lepší skóre, tak mají vyšší šanci, že budou rodiči následující generace a takže se vyberou nějakým způsobem a nad těmito vybranými jedinci potom probíhají ty genetické operátory. Když my máme třeba tady nějaké dva řetězce, tak nejjednodušší operátor křížení je jednobodové křížení, kdy my ty řetězce takhle rozřízneme a ten nový jedinec, který vznikne, tak má první část z prvního rodiče a druhou část z druhého rodiče a ten druhý jedinec, který vznikne z těchto dvou rodičů, má první část z druhého rodiče a druhou část z prvního rodiče. Operátor mutace potom dělá to, že když má nějakého jedince, tak velmi malou pravděpodobností změní část toho jedince. A třeba změní, zinvertuje bit, když tady byla jednička, tak z toho udělá nulu. Takže my nagenerujeme pomocí těch genetických operátorů nová řešení a potom pomocí nějakého mechanismu vybereme z těch vygenerovaných řešení a z řešení v té předchozí populaci jedince do nové populace. A tenhle cyklus pokračuje nebo trvá tak dlouho, dokud nenajdeme řešení nebo dokud nevypotřebujeme dovolený čas. A pojďme si stručně ukázat ten rozdíl mezi tím evolučním algoritmem a těmi klasickými prohledávacími algoritmy. Říkal jsem, že náhodné prohledávání je jedním z těch algoritmů. Představme si, že hledáme globální extrém tady pro tuto funkci, která má mnoho lokálních extrémů. Má jeden globální extrém, to je tady ten s parametrem x0 a y0. My si to tady můžeme nakreslit, jak ta funkce vypadá, protože to dopředu známe, ale znovu podotýkám, když se řeší něco reálného, tak my vůbec nemáme představu o tom, jak ten prostor vypadá. Takže náhodné prohledávání funguje tak, že náhodně si najdu, vygeneruju x a y a jsem třeba tady někde, pak si zase náhodně vygeneruju x a y, jsem tady někde, pak si náhodně vygeneruju x a y, jsem tady někde a potom poté, co udělám dovolený počet tzv. Evaluací, to znamená volání té fitness funkce, tak si vyberu toho nejlepšího jedince, kterého jsem měl. Ten proces je teda hodně explorativní, může procházet se ten prostor dovolený libovolně. Nicméně ten algoritmus je hloupý v tom, že si nepamatuje nic z té historie. Na druhé straně, když vezmeme úplně druhý extrém, je varianta nějakého horolezeckého algoritmu, který funguje tak, že na začátku máme řešení, které je první kandidátní řešení a ten algoritmus se podívá na nějaké okolí toho řešení. Tady to máme zvětšené a vidíme nějaké okolí a v rámci toho okolí se zjistí fitness nebo kvalita těch kandidátních řešení a vybere se to řešení, které má nejlepší fitness. A toto řešení se stává dalším řešením kandidátním, ze kterého se generují další jedinci. Takže tenhle algoritmus nám najde lokální extrém, ale není schopen odejít z toho lokálního extrému a pokračovat dál. Takže tohle byl typologický další prohledávací algoritmus. Existuje celá řada dalších variant,
tohle je spíš na ukázku toho, jak je to principiálně funguje, než kdybychom chtěli dělat nějaký výčet nebo systematický výčet těch algoritmů. U těch evolučních algoritmů je principiálně rozdíl v tom, že se používá paralelismus, to znamená, prohledává se pomocí množení nebo i populace kandidátních řešení, kterou si náhodně vygenerujeme typicky, snažíme se pokrýt ten prostor a pomocí těch operátorů genetických vytváříme nové populace a pokud je to dobře navrženo, tak samozřejmě ti jedinci tíhnou k tomu globálnímu extrému. Takže to bylo na vysvětlení těch základních principů. No a teď se pustíme do prvního příkladu, mám nachystané dva příklady. Tím prvním bude genetické vylepšování kombinačních oborů, tím druhým genetické vylepšování a návrh obrazových filtrů a pak přejdeme k vylepšování a aproximaci softwaru, nebo přesně řečeno kusů kódu, ne nějaký velký softwarový balík. Zase, protože ta přednáška je částečně i populární, takže musíme říct, co to jsou ty kombinační obory, z čeho se skládají a co se tam řeší za problémy. Kombinační obvod realizuje několik logických funkcí, má n vstupů, m výstupů, někdo logických funkcí je m. Výsledek závisí pouze na tom, co je dané okamžiku na vstupu. A takový kombinační obvod se typicky skládá ze základních logických členů. V hardwareu tomu říkáme z hradel. A ta hradla, protože jsou fyzicky realizována na čipu, tak mají nějakou cenu, to znamená zabírají nějaké místo, mají nějaké zpoždění a zajímá nás třeba v dnešní době příklad takových obvodů. Když si vezmu jednoduchou kombinační funkci, která se říká parita, která se často používá, mám tři vstupy a dopočítávám f tak, aby počet jedniček byl sudý, takže je to sudá parita, jsem schopen pomocí nějaké základní matematiky vyjádřit tu pravdivostní tabulku pomocí výrazu a potom víceméně jedna ku jedné namapovat tenhle výraz na nějaké základní řešení, které se stává z těch hradel, které jsme si tady ukázali. A jsem schopen ocenit to řešení tak, že vím, kolik stojí každé to hradlo počtu transistorů, jsem schopen zjistit zpoždění, to znamená potom maximální frekvenci, na které ten obvod můžu provozovat a tak dále. Jinými postupy ale můžu získat toto řešení. Pokud bych chtěl použít tenhle postup, tak je velmi obtížně dospěl k řešení, kde jsou tady ksory. Ale vidíme, že tohle řešení je intuitivně lepší než tady toto, protože bude třeba zabírat méně místa na čipu. Takže ten problém, který my tady řešíme z pohledu návrhu, je, že my typicky umíme vyrobit různé implementace, které se liší tím, že některé jsou lepší třeba v té oblasti, mají malé zpoždění, to je třeba ten robot, ale zase zabírají hodně místa na čipu, nebo na druhé straně máme řešení, která zabírají málo místa na čipu, ale mají větší zpoždění. Takže typicky u tady takovýchhle obvodů je trade-off nebo kompromis mezi plochou a zpožděním. No a otázka je, jestli neexistuje náhodou něco zde. Já se budu snažit ukázat, jak pomocí té evoluce se dají najít řešení, která jsou někde tady. Přičemž tady ty křížky jsou řešení, která dostáváte běžně pomocí nástrojů, které inženýři používají. Ještě abych víc přiblížil, jak to teda funguje, tak my dnes ty kombinační obvody popisujeme a obecně obvody v podstatě jako software. Takže když se navrhuje hardware, tak se dneska programuje stejně tak, jako když se třeba programuje v C-čku nebo v jiném jazyce. A pomocí nástrojů pro návrh hardwareu je možné přejít na nějakou strukturu, tady tomu říkáme úroveň hradel, a potom na strukturu na úrovni transistorů, a potom ty transistory jsou pak mapovány na nějaká zapojení elementární na úrovni toho čipu. A čím víc jdeme na tu úroveň abstrakce nižší, to znamená směrem k tomu čipu, tak přesněji víme, vlastnosti toho obvodu, zpoždění, ploku a tak dále. Tady to můžeme odhadovat, nebo tady už to víme skoro přesně. No a ten návrh teda probíhá potom tak, že my si naprogramujeme to, co chceme, do jazyce, třeba už tady je příklad nějaký www. Pak existuje ten návrhový software, který dneska je vlastně black box pro většinu těch designérů. A on jim vyrobí implementaci buď to pro FPGA, což je rekonfigurovatelný obvod, takže vyrobí konfiguraci, nebo pro ASIC, to znamená integrovaný obvod, který se může vyrobit. No ale existuje celá řada případů, kdy bylo zdokumentováno, že tyto nástroje, zejména třeba ta fáze syntézy, vyrábí obvody, které jsou prokazatelně i o několik řádů větší, než řešení, která se ví, že jsou optimální, protože u některých obvodů je známo optimální řešení. A to se zdá být velkým problémem.
tady skupina kolem docenta Šmita, docenta Šmíče, která tady u vás na, na ČVUT je známa, že má takovéto příklady, zabývá se tím, jak se vyhnout těmhle problémům. No a my jsme si říkali, že bychom mohli evolučně právě se pokusit vylepšit ty výsledky té konvenční syntézy. Algoritmus a metodu, kterou používáme, tak ta se nazývá kartéské genetické programování a byla zavedena Julianem Millerem v roce 1999, kde kandidátní řešení se reprezentuje pomocí takové matice programovatelných elementů a designer dopředu musí říct, jak velká ta matice, to pole těch programovatelných elementů bude. Takže on dopředu ví, že chce evolučně, nebo že má evolučně navrhnout nějakou logickou funkci nebo nějakou kombinační funkci, přesně řečeno. Budeme se bavit jenom o kombinačních obvodech, ale půjdeme do segmentních. A tohle je specifikace třeba jednobitové úplné sčítačky, kde S je součet a D je přenos výstupní. Takže my zhruba si řekneme, nechtě tam 3x3 těch hradel, víme, že jich budeme potřebovat méně, ale nějaká redundance to tomu vůbec nevadí. Řekneme si počet primárních vstupů, počet primárních výstupů. Zavedeme tam unikátní číslování, takže všechny primární vstupy se očíslují, očíslují se všechny výstupy těch hradel. A jsou dovolena taková propojení, která nevytváří smyčky, to znamená, když jsem tady v téhle úrovni, třeba tady, tak se můžu připojovat jenom na výstupy hradla v předchozím sloupci a na primární vstupy nemůžu se propojovat třeba odsud, nemůžu dělat zapojení. Potom je definováno jednoznačné zakódování každého obvodu, a to tak, že pro každé to hradlo, nebo pro každý ten programovatelný element mám tři čísla. To první mi říká, kam je zapojený první vstup, to druhý, kam je zapojený druhý vstup, a to třetí je kód toho hradla. Dohromady, když mám teda 9 takovýchto programovatelných bloků, potřebuju 9x3, což je 27 těch integerů, a pak tady mám další dva integery, dvě celé čísla, které mi říkají, kam jsou zapojeny primární výstupy. A já můžu, když vygeneruju třeba náhodně, nebo náhodně s tím, že dávám pozor, aby generoval validní řešení, když vygeneruju takovýhle řetězec, tak ho jsem schopen interpretovat jako kombinační obvod. A vidíme tady, že některé bloky nejsou použity, protože nepřispívají vůbec do toho výstupu. Takže tahle metoda spočívá v tom, že já dopředu definuji maximální počet bloků, které jsou k dispozici, a ta evoluce umí zmenšovat počet těch bloků, pokud je potřeba. Tomuhle celému, teda tomu výslednému obvodu, který je znázorněn tou šedou, tak říkáme fenotyp, podobně jako v biologii, to je shrnutí všech těch vlastností jedince. A genotyp je ten genetický kód a my můžeme říct, že to je víceméně netlist, protože tady je jednak u jedné korespondence k netlistu. A to je pojem, který známe z nového obvodu. Jakým způsobem zjistíme, že takovéto kandidátní řešení funguje jako sčítačka, popřípadě jak dobře funguje? Tak u těchto malých obvodů je nejjednodušší aplikovat všechny možné vstupy, spočítat si pravdivostní tabulku, to je tady, a udělat porovnání mezi cílovou pravdivostní tabulkou a tou získanou. Vidíme, že když uděláme to porovnání, tak v 6 bitech máme chybu, takže tohle řešení dává správný výsledek z pohledu jednobitové sčítačky v 10 případech, a takže naše fitness, pokud nás bude zajímat funkčnost, je 10, nejlepší fitness by byla 16, 16 je to proto, že tady máme 16 čísel v té části výstupové. Takže fitness hodnota je počet správně učených bitů přes všechny možné kombinace. A pokud třeba tu evoluci děláme z náhodně vygenerované počáteční populace, tak nejdříve se snažíme najít obvod, který je plně funkční, a pak se snažíme optimalizovat, například snížit počet hradel, snížit zpoždění a další věci, které jsou potřeba. Problém je, že my potřebujeme vypočítat tu fitness i pro složité obvody, a ty složité obvody můžou mít třeba 30 nebo 50 vstupů, a pokud máme generovat všechny možné vstupní kombinace, tak to nefunguje, takže se ukáže, že obvody zhruba do 20 vstupů, desítky, možná několik málo stovek hradel se dají tímto způsobem optimalizovat, zvlášť když máte konvenční řešení jako počáteční inicializaci toho systému a pak se snažíte minimalizovat počet hradel nebo to, co vás zajímá. No, otázka je, jak zařídit, a ještě než se dostanu k tomu, tak jak funguje třeba mutace, ještě jsem chtěl tady říct. Když mám ten obvod, který je definován tím genotypem, tak já náhodně vyberu několik málo těch čísel, třeba jeden v tomhle případě, a vygeneruju na jeho pozici novou hodnotu. Tak ale, aby byla legální, abych tam dal něco, co dává smysl, ale náhodně.
A tady to znamená, že když tady byla trojka, tak tohle zapojení zmizí a vznikne tady nové zapojení. No a zhodou okolností, když spočítáte fitness tohoto oboru, zjistíte, že je 16 a touhle jednou mutací jsme získali obor, který plně funguje jako plná čtečka. Takže ta mutace má tady velký vliv při návrhu těchto struktur a při návrhu programů. Když děláme optimalizace v reálné doméně, tak mutace má obvykle malinkatý vliv a posunujeme se strašně malinko k tomu prostoru. No a otázkou je teda, jak zařídit, aby tenhle postup fungoval i pro složitější obory, které mají třeba stovky vstupů a tisíce hradel. My tam totiž nemůžeme použít simulaci toho kandidátního řešení a zjistit odezvu pro všechny možné vstupní kombinace. Zapomněl jsem říct, že se pro ty malé obvody rychle ukáže, že i když ty obvody jsou malé a výstupy z té konvenční systémy by měly být dobré, tak v mnoha případech jsme schopni vylepšit tu evoluci. Takže motivace byla, evoluce umí dávat dobrá řešení pro malé obvody, bude umět dávat dobrá řešení malé obvody, když chceme minimalizovat počet řadel i pro velké obvody. To je otázka. Takže náš postup byl takový, že jsme řekli, dobře, vezměme konvenční systém, syntézu, jako je třeba ABC nebo SIS, a zkusme z ní vytáhnout co nejlepší řešení. A řekněme, že to je obvod C1. A pak ho použijeme jako počáteční řešení do toho kartéského genetického programování. To bude generovat různá kandidátní řešení. A budeme se snažit najít takové řešení, které samozřejmě dělá tu stejnou funkci jako C1. A současně má menší počet radel v případě další parametry, pokud by nás to zajímalo. Takže otázkou je, když mám dva obvody C1, což je ten obvod referenční, plně funkční, nejlepší výsledek konvenční syntézy, a obvod C2, který vznikl nějakým způsobem mutací z toho původního, tak jak zjistit, zda jsou funkční ekvivalenty. No a tady se velmi rychle zjistilo, že to je jedna z úloh, kterou ty návrhové systémy řeší, jak zjistit funkční ekvivalenci dvou kombinačních obvodů. A jedním z možných řešení je převést tuhle úlohu na tzv. SAT problém, který známe z teoretické informatiky. Takže my převedeme tento problém na SAT problém. A pokud zjistíme, že tyhle dvě struktury jsou funkčně ekvivalentní, jakože na tomhle obrázku je asi na první pohled vidět, že nejsou, tak pokud by byly, to znamená mutace toho původního řešení by byla funkčně ekvivalentní s tím původním řešením, tak fitness, kvalita toho obvodu bude dána počtem radel a budeme se snažit minimalizovat počet radel. Lukáš, já bych řekl, že jsou jako... Tak, domácí úloha zjistěte. Jo, protože to hradlo OR odpovídá hradlu NAND s negovanýma vstupama. Takže X3 tam je negovaná. Takže pojď podíváme se na další slide, jo. Můžeme si typovat. Kdo si chce typovat, jsou funkční ekvivalentní. Já si myslím, že to je stejný. Tak o kolik vsadíš? Tak bylo no. Co to je ten SAT problém? Zase nevím, jak moc lidé z anten třeba nebo z elektrofakulty slyšeli SAT problém. Informatici to znají, že jo? Takže my máme formuly zadanou v konjunktní formě, to znamená, že tam je konjunkce těch věcí, co jsou v závorce, těch klauzulí, může tam být proměna nebo její negace spojená přes OR. A otázkou je, existuje takové přiřazení pro A, B, C, pro tenhle konkrétní příklad, že je daná formule splnitelná. Takové jednoduché instance se řeší tak, že si uděláte pravděpodobnostní tabulku a vidíte to, nebo aplikujete základní pravidla úlohy algebry a zjistíte to. Tahle formule je samozřejmě splnitelná. No a otázkou je, jak vypočítat nebo zjistit tu splnitelnost pro problémy, kde jsou 10 000 provoněných nebo 10 000 klauzulí. Řeší se to tak, že vy to neřešíte, když zjistíte, že umíte převést váš problém na SAT problém, tak ten SAT problém vy neřešíte, protože na SAT problém existují celá řada velmi kvalitních nástrojů a dokonce existují něco jako olympijské hry, které se pořádají pro různé takové nástroje v té oblasti logiky a s formální verifikací. A v rámci tady těch olympijských her, který sdružuje nějaká federace, konference, které se zabývají logikou programování, tak je soutěž subsoundrů, soutěží v různých kategoriích, na různých benchmarkcích. No a jeden z těch solidních subsoundrů je mini subsoundr, který jsme také použili v té naší práci. Jak dostaneme SAT problém tady z tohoto příkladu.
nech tohle je teda ten rodič, nech toto je potomek, vezmeme rodiče, to je C1, vezmeme potomka, co je dvojka, a postavíme tady na výstupy obvody exclusive or, teda hrabla exclusive or, takže spojujeme odpovídající si výstupy. To znamená, první výstup spojíme přes XOR tady s prvním výstupem BC2 a tak dál. Na výstupu dáme jeden or, aby nám propagovala případně jednička na výstup. Proč to celé děláme? Proč tam dáváme ty XORy? No je to proto, že ten XOR, když se podíváme na jeho pravdivostní tabulku, nám jednoduše ukáže, že pokud bude na těch vstupech, a to jsem zapomněl říct, že ty vstupy mají spojený, tak pokud se stane, že bude existovat nějaké přiřazení, takové X1, X2, X3, že budou různé ty výstupy, tak ten XOR nám tady dá jedničku a ta jednička propaduje sem. Pardon. Takže my vlastně teď potřebujeme dostat tady z takovéhohle obvodu tu konjunktní formu, kterou dáme na vstup satsouru a ten nám pak řekne, zda je splnitelná nebo není. Konstrukce té konjunktní formy se vytváří pomocí takzvané třetinové transformace, což je poměrně technická záležitost, do které já tady nepůjdu. Je to asi zbytečné, myslím, že to můžu jednoduše přeskočit. Když mi budete věřit, že když si očíslu jednotlivé signály v tom obvodu, třeba tady mám jedničku a čtyřku signál pro tenhle not, tak jsem schopen tenhle not nějak popsat tímto způsobem v konjunktní formě. Tam se hraje na to, že se snažím postavit takovou formu, aby predikát, který odpovídá této logické funkci, tak jsem schopen vyrobit jednu velkou formuli v konjunktní normální formě, tu dám do satsouru a ten satsouhor mi řekne, že tato formule je splnitelná, to znamená, obvody nejsou ekvivalentní a dá mi protipříklad. Mám pivo. Já jsem se na všem DF s čárkou. Proto jsem se chtěl sem. Takže... Tomáš je divý, to člověk nechá. Takže ta pointa je, že my jsme převedli problém testování všech možných vstupů, kterých je 2 na nto, na řešení subproblému, který je také takzvaný NP úplný. A v nejhorším případě musíme vyzkoušet všechny kombinace. Akorát, že tady nám vychází z toho takové, nebo se ukazuje, že vychází takové instance, které jsou velmi rychle řešitelné. Navíc se tady dá dělat celá řada optimalizací. Například si můžeme říct, že tady v tomhle obvodu a v tom mutovaném jsou části, které jsou určitě stejné a části, které se liší. Takže já budu konstruovat tu formuli jenom pro ty části, které se liší. A je zbytečné tam dávat ty druhé. No a my jsme měli článek jednak v časopisu a jednak také na DATE konferenci před několika lety, který ukazoval, že když vezmeme obvody, které už jsou relativně velké, mají tohle počet primárních vstupů, toto je počet primárních výstupů. Toto jsou nejlepší výsledky získané pomocí SIS, toto nejlepší výsledky získané pomocí ABC. A dokonce máme srovnání i se třemi komerčními nástroji, jejichž jména zde nejsou uvedena. Tak dokážeme vylepšit v průměru tady na tom benchmarku počet hradel o 25%, kdy cílem bylo opravdu zmenšovat počet hradel. Tenhle výsledek pak získal druhé místo v té soutěži Humis z roce 2011. A tady máme příklad optimalizace, jak to zhruba funguje. Začneme obvodem, který příklad je Apex 1, jeden z těch benchmarkových obvodů, který se podařilo zminimalizovat pomocí toho nástroje SIS na nějakých 1400 hradel. No a pak jsme spustili ten evoluční algoritmus a vidíme, jak se snižoval počet hradel v čase, kdy tohle je hodina. Trvá to hodně dlouho, musí se generovat velké množství kandidátních řešení. Na tom předchozím slajdu bylo, že se generuje, a já to tady nemám napsáno, prostě třeba 10 milionů nebo 100 milionů řešení kandidátních se generuje. Tady ten běh je ještě udělán několikrát, vidíme z těch běhů minimum, maximum, nějakou střední hodnotu. Optimalizace pomocí ABC a SIS probíhá řádově výrazně rychleji. Je to většinou v řádově v sekundách, popřípadě v minutách. Ale ABC i SIS velmi rychle uvázne nějaký lokální extrém, ze kterého se nedostane. Takže my jsme ukázali, že jsme schopni redukovat počet hradel a ještě jsme potom přemýšleli, zda je možné nějakým způsobem znížit ten čas. A
To se nám povedlo tak, že jsme kombinovali řešení toho problému SAT s simulací. Takže my jsme si řekli, že ten obvod zkusíme odsimulovat na několika málo, třeba na stovkách testovacích vektorů. A když ten obvod, když se ukáže, že ten rodič a jeho potomek nejsou funkčně ekvivalentní, tak nemá smysl volat ten SAT solver, který přece jenom něco stojí. A velmi rychle dokážeme zjistit, že takový obvod máme zahodit a udělat další mutaci jiným způsobem. No a tady jsme pak ten obvod ověřovali na, nebo tu metodu na stovce různých benchmarkových obvodů, které jsou označeny 1 až 100. Vidíme počet hradel, počet primárních vstupů, počet primárních výstupů. Ta jednička je nejmenší obvod, který má 106 hradel, 15 vstupů a 38 výstupů. Ten nejsložitější stovka má 16 000 hradel, zhruba 2000 primárních vstupů a přes 2000 výstupů. No a na tomto obrázku vidíme zlepšení na TLOS Y oproti nejlepšímu řešení, které se získalo z ABC, a to po 15 minutách. Příspěvek toho, že jsme dělali tu simulaci v kombinaci se SAT solverem, tak je vyjádřen modře. Pokud jsme tam neměli tu simulaci, tak dostaneme vylepšení, který je jenom tady tou čárkovanou čarou. Pokud ta revoluce bude moci pracovat 24 hodin, tak tím trojúhelníčkem je vidět celkové vylepšení. A i po těch 15 minutách průměru vylepšujeme o 34%. Takže tady se to podařilo ještě vylepšit. Kolega Vašiček si na to napsal článek, dostal cenu za nejlepší článek na loňské konferenci European Conference on Genetic Programming. A tím končí ta první případová studie, kdy opravdu můžeme hovořit o genetickém vylepšování, protože začínáme s nějakým úvodem, který funguje, a ten vylepšujeme potřebující. Ta druhá případová studie je z oblasti návrhu obrazových operátorů, konkrétně filtrů. Kdy my máme nějaký obrázek, kde je šum, typicky tady je výstřelový šum, některé pixely jsou do nuly, některé do jedničky, a klasicky se to řeší pomocí mediánu, to znamená, že ten filtr je lokální. Vezme se, když chci opravit hodnotu tohoto pixelu a vypočítat novou hodnotu toho pixelu ve výsledném obrázku, tak se vezme nějaké jeho okolí, spočítá se medián, a ta hodnota mediánu, to znamená ta prostřední hodnota se seřazené této posloupnosti, je nová hodnota pixelu, tak umí odstraňovat tenhle typ šumu. Ta logika zatím je taková, že ten výstřel, který se vidí v nějakém tom okolí 3x3, je hodnota, která je daleko od všech těch ostatních. Když vezmu ten medián, tak to bude něco, co vypadá relativně dobře. No, takže vidíme, že když vezmu klasický medián, který se fakt používá v těch hardwareových implementacích, tak to zafunguje poměrně dobře. Vidíme detail a tady vidíme originál. Ten originál oproti tomu, co dává medián, je zhruba stejný, až na to, že ten medián má tendenci to rozmazat trošku. Když chce naimplementovat medián hardware, a v hardwareu se používají zejména filtry, které filtrují lokálně, protože já mám nějaký okno, kterým procházím přes ten obrázek a počítám jednu hodnotu pixelu za druhou, tak jak mi ty obrázky přichází třeba z té kamery, tak já to nedělám přes nějaký quicksort, ale v tom hardwareu se postaví něco, čemu se říká řadící síť. A pomocí operací if then else, víceméně se počítá minimum a maximum, se z těch 9 prvků vypočítá hodnota mediánu. To Dčko je nějaký klopný obvod, který nebo registr nutný pro synchronizaci, protože to celé běží z řetězené lince. A také je snaha mít ty filtrovací okna co nejmenší, protože když jsou malá, tak potřebujeme relativně málo paměti na to, abychom udržovali ty řádky toho obrázku hardware. Když jsou ta okna větší, potřebujeme tam větší struktury, typicky se tam dává nějaká fitostruktura. Jak vyrobit jinak ten filtr, je využít úplně stejný koncept, jak jsme použili pro optimalizaci těch obvodů. Takže naše kartéské genetické programování bude mít teď 9 vstupů a 1 výstup, bude realizovat ten obrazový filtr a tady tyhle bločky nebudou nějaké funkce AND, OR a tak dále nad jedním bitem, ale budou to operace nad 2 pixely. Takže tahle operace je nad 8 pixely, pardon, nad 2 8-bitovými pixely, protože ty obrázky tady máme na 8 bitech. Každý pixel a je tady minimum, maximum, sčítání, které je nějak uřezané na 8 bitů a tak dále a tak dále, ale můžeme dělat i logické operace. Úplně první výsledky z této oblasti jsme měli už někdy v roce 2002 a dál uvidíte, kam se to posunulo. Jak se udělá fitness? Tak řekněme, že umíme generovat kandidátní obrazové filtry, vezmeme ten kandidátní filtr, chromozom nebo genotyp, vyrobíme podle něho filtr a ten filtr aplikujeme na zašuměný obrázek.
získáme výstupní obrázek a teď my potřebujeme v téhle metodě perfektní verzi toho obrázku, kde není žádný šum, a spočítáme víceméně jakýsi rozdíl mezi těmito dvěma obrázky. Typicky počítáme nějakou střední absolutní chybu, popřípadě počítáme peak signal to noise ratio, přičemž tohle je příjemnější na hardwareovou realizaci, když takový systém přímo se adaptuje na čipu. Typický výsledek, řekněme, že tohle je ten zašuměný obrázek, Bčko je výsledek, je původní obrázek, Cčko je výsledek mediánu, kterého máme spočítanou kvalitu a máme implementaci i klasického mediánu, dobře vyladěnou pro FPGAčko a pro nějaký FPGA, který jsem zapomněl, na kterým už to bylo, asi bych to dohledal, pokud byl zájem. To zabere 268 sliceů, může to jít na frekvenci zhruba 300 MHz. Evolučně nablížený filtr, který má zase to okno 3x3 pixely, má výrazně lepší kvalitu, co se týče PSMR ukazatele a zabírá méně místa na čipu. My jsme to samozřejmě různě prozkoušeli a zjistili jsme, že jsme schopni tady ty hardwareové filtry, které mají malé lokální okno, pro dané obrázky velmi pěkně natrénovat a oni dobře fungují a zabírají méně místa na čipu. To srovnání se pak třeba dá udělat tak, že vezmeme sadu nějakých obrázků, tady jich máme 25, spočítáme průměrnou hodnotu PSMR, v tomhle případě tady máme různou intenzitu šumu a vidíme výsledek evolučně navrženého filtru, který je zde, to znamená pro nízké intenzity šumu to funguje velmi pěkně. To červené je mediánový filtr, tučnou čarou s oknem 3x3 pixely, ty čárkovaný jsou potom, když zvětšíme to filtrovací okno na 5x5 nebo 7x7. Mnohem lepší než normální medián je realizovat tzv. Adaptivní medián, což je několik, řekněme, mediánů, který fungují nad různou velikostí toho okna a z toho se vybírá nejlepší výsledek. Takže v hardwareu to pak dopadá tak, že to je poměrně drahé, ale funguje to líp než normální medián a občas se to taky používá. Nejsme schopni dosáhnout kvality tady tohoto řešení, který je třeba popsáno tady v tomhle článku, protože tohle není koncept lokálního filtrování. Tady se používají proto, abychom odstranili ty chybné pixely, celá řada dalších pixelů z celého obrázku, nejenom ty 3x3. Co se stane, když zvýšíme tu intenzitu šumu? Víme, že nám to tam moc nefungovalo, takže tohle je obrázek 40% sůl a pepř. A teďka, když použijeme klasický medián 3x3, vidíme, jak to dopadne. Ten adaptivní medián funguje už poměrně solidně, zejména s tím oknem 7x7, ale i s oknem 5x5 funguje celkem solidně. Medián 5x5 to hodně rozmaže. Ale podívejme se, obrovská implementační náročnost FPGAčku. A to jsou poměrně vyladěné implementace. Máme třeba samostatný článek na to, jak dělat ten adaptivní medián dobře v FPGAčku, aby to bylo co nejmenší. My jsme přišli s tím, že můžeme evolučně navrhnout filtry. My jsme vlastně při naší evoluci navrhli prostě stovky různých filtrů, to vám generuje samo a máte pak databázi filtrů. A my jsme řekli, nech těch několik, třeba 4 filtrů i paralelně, a ten výsledek se vezme buď to pomocí mediánu nebo pomocí nějaké jednoduché UDMLs. A tahle struktura, která je samozřejmě pak složitější než jeden medián nebo jeden evolučně navržený filtr, ale má pořád 9 stupů, funguje celkem dobře. Tady už mám prozrazeno, že ten výsledek evolučně navržený prošel Českým patentovým úřadem a máme patent na evolučně navržený filtr. A když se podíváme potom na výsledek, tak porovnáváme banku evolučně navržených filtrů, který má okno 3x3 pixely na tom původním, na různých obrázcích s tím 40% šumem. A funguje to minimálně tak dobře, řekl bych, i lépe než adaptivní medián, který má ale okno 7x7. Kdyby to okno bylo 5x5, tak by to moc nefungovalo. Když se pak podíváme na porovnání té kvality, tak zase vidíme průměrnou hodnotu PSMR. A tohle je ta banka filtrů, to je to zelený. A vidíme, že jsme výrazně lepší než ty mediální, ty adaptivní mediány, ale pořád nejsme na té kvalitě toho řešení, který nepoužívá koncept lokální filtrace. Takže tohle řešení prošlo patentovým úřadem a my jsme měli jednou gadget projekt, který měl název systém pro automatizovaný návrh patentovatelných vynálezů. A výsledkem toho gaču byl teda ten systém a ten výsledek prošel tím patentovým úřadem.
Otázkou je, jestli má význam dělat takovéto patenty, protože pointa patentu, samozřejmě pro řadu firm pointa patentu je mít ty patenty tak, aby mohl se porovnávat s jinou firmou, že já mám 30 000 patentů a oni mají jenom 700, takže já jsem lepší. Ale z pohledu teda biznesu ten patent musí za sebou mít to, že se to dá prodat někde využít. My jsme třeba tohle žádným způsobem nebyli schopni prodat, my jsme to teda moc neskoušeli, ale my jsme si hlavně chtěli vyzkoušet, že to projede tím patentovým procesem. No a ta naše metoda, kterou jsme teda začali vyvíjet v roce 2002, ten patent vznikl někdy v roce 2000, nebo byl podán někdy v roce 2002, mezi tím se zkoušely různé typy šumů, filtrování, to tady nemám ty obrázky takových těch šumů, které jsou v družicových snímcích, burst, čemu se tomu říká, jak tam chybí kus třeba řádku. Tak různá rozšíření máme prostě z větší banka, s větším tím filtračním oknem, s nějakým přepínací varianty. To jsme prostě na to nagenerovali řadu publikací. No a potom kolegové Harding a spol. Ve Švýcarsku to využili pro systém, který umí v humanoidním robotu detekovat různé věci v obraze a ukázali a mají na to firmu, která prostě dělá detektor na bázi takovýchto filtrů, najde krabičku čaje třeba tady v různě osvětlených prostředích a podmínkách. Takže ukazuje se, že to má další použití, ale to už jsou i další. No a teďka krátká informace o tom, jak tohle celé se dá dělat přímo v FPGAčku. Zatím jsme se bavili tím, že za těmi řešeními byl typicky nějaký klaster, který máme na FITu v Brně, kde jsou stovky jader k dispozici, na který počítáme typicky tak, že jeden experiment děláme ve 100 kopiích, protože se to potřebuje nějak vyhodnotit. Jeden experiment běží třeba 12 hodin, takže za 12 hodin máme 100 výsledků evoluce. Dneska počítáme i v Ostravě na superpočítači, protože jsme součástí toho centra, takže tam taky propalujeme relativně dost peněz ze státního rozpočtu. A tohle celé se dá udělat i ve FPGAčku tak, že tam naimplementujeme ten evoluční algoritmus, umíme nějakým způsobem rekonfigurovat kus toho FPGA. Tady používáme dvě varianty, to první je takzvaný virtuálně rekonfigurovatelný obvod, kdy tu strukturu, kterou chceme evolučně navrhovat, tak implementujeme pomocí multiplexoru. Jsou tam nějaké možnosti, které se propojují pomocí multiplexoru a evoluci se vlastně hraje na nastavení těch multiplexorů. Druhou variantou je použití dynamické parciální rekonfigurace, což je věc podporovaná v těch novějších FPGAčkách, kdy část čipu se může rekonfigurovat a ten zbytek pořád dělá tu původní práci. Pak je tady nějaká fitness funkce, v nějaké paměti jsou ty obrázky a ten systém se umí natrénovat. Jakým způsobem to funguje? Vizualizace, zase nevím, jak moc tady máme experty na FPGA a jak moc takové lidi, kteří třeba s FPGA nikdy nepracovali. V FPGAčku máme takzvané programovatelné bloky, nebo firmy tomu říkají různě, ale v rámci toho bloku víceméně můžeme realizovat nějakou jednoduchou kombinační funkci, typicky funkci, která má 6 vstupů a jeden výstup, popřípadě tam můžeme dávat kloupné obvody. A dneska takovýchhle bloků tam můžeme mít tisíce nebo desetitisíce, takže realizovat velmi složité obvody. Je tam definováno propojení a víceméně pomocí konfiguračního souboru, který do FPGAčka nahrajeme, definujeme logické funkce těch bloků a jejich propojení. Současně můžeme mít na tom čipu dneska k dispozici procesory a další takzvaná hardmakra, to znamená obvody, které tam jsou vypálené na tvrdle, protože se ví, že se hodí programátorům nebo designérům, procesory, paměti, násobičky a tak dále. No a my tam nahrajeme nějakou konfigurační informaci, která nám může ty procesory můžou být taky vyrobeny z té programovatelné logiky, takže my můžeme nahrát konfiguraci, která řekne, a teď tady se udělá procesor. Takže tady se může udělat nějaký procesor, na kterým běží evoluční algoritmus, nebo ten evoluční algoritmus může být zadrátovaný a ten nám bude generovat, bude se generovat v téhle oblasti, která je vyhrazená kandidátem řešení. To se bude ohodnocovat pomocí nějakých obrázků, které jsme si tam chystali. Spočítá se fitness a procesor generuje další kandidátní řešení a další kandidátní řešení. A takových může vygenerovat třeba 10 milionů. A potom se dá udělat to, že se evolučně navržený filter nechá tady. Ten procesor se začne používat pro něco jiné. Fitness jednotka a další podporné obvody se vyhodí a místo toho se dodělá zbytek aplikace. Můžeme tímhle způsobem vytvářet dynamický
systém, po případě adaptovat, když je potřeba ten filtr. Takže to je ta vize. No a my jsme udělali poslední implementaci, co máme, která teďka vyšla letos, ACM Transactions on Reconfigurable Technology and Systems v obvodu Zinc, který má FPGAčko a současně tam jsou ARM procesory. Na tom ARMu běží ten evoluční algoritmus, no a pak my máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kandidátních obvodů, které se ohodnocují paralelně, aby to bylo co nejrychlejší. No a aniž bych zacházel do detailů, jak se to dělá, tak takováto implementace, která běží v relativně malém oboru s nízkým příkladem, tak umí udělat, ohodnotit zhruba 30 000 kandidátních filtrů, kdy ten filtr typicky filtrový obrázek 128x128 pixelů a celé to běží na 300 MHz, tak dosahuje zrychlení až 500x oproti normálnímu procesoru, který je na 3,3 GHz. Takže potom se dá dělat taková věc, která byla popsána, byla publikována v předloni na FPL konferenci, kdy my provádíme dynamickou adaptaci filtrů v závislosti na tom, jak je zašuměný obrázek ve videu. A pro každý obrázek toho videa se evolučně navrhne speciální filtr, a pro každý další frame, další obrázek se navrhne jiný filtr. Takže ta evoluce je schopna najít ten filtr tak rychle, než se zpracuje za předpokladu, že to video se zpracovalo na nějakém procesoru nebo nějakém části jiného FPGAčka, tak je schopna se zadaptovat a předpokládá to, že data i tého rámce se používají jako trénovací pro ten i plus první rámec. No a ta přednáška bude končit tím, že si povíme něco o kráše. Prosím tě, já teda to trénování tam to zpočátku, jako že znáš ten správný obrázek a porovnáváš ten správný ano. obrázek, opět je toho, jakoby, jo. Že do kterého si zanes show. Ano, a pokud mám to video, tak to mi právě dává ten správný obrázek. Protože když děláme evoluci jenom pouze pro jeden obrázek, jak jsme ukazovali doteď, tak musí mít tu ideální verzi toho obrázku. To samozřejmě jsem schopen dát do toho FPGAčka a to FPGAčko se to naučí. Ale když chci řešit reální problém, já musím mít, jak správně říkáš, ty trénovací data. A ty já mám, protože já mám to video a můžu použít jednotlivé snímky v tom videu pro to, abych prováděl trénování za předpokladu, že se neliší o moc charakter toho obrazu. Takže to znamená, když dostaneš teda opravdu čistě zašuměný video, tak se jakoby nejdřív nějaký způsobem trošku refiltruje první obrázek. Vždycky tam můžeš strčit medián, že jo, nebo nějaký takový filtr, který jo. začne rozumně fungovat. A tohle teda vezmeš jakoby, že to už je ten správně refiltruje obrázek. A podle toho uděláš teda nějaký lepší filtr, tak to třeba po několika tisících můžeš potom dostat nějakýmu jako relativně dobrýmu filtru, i když máš jako vlastně celý video od začátku do konce zašumí. Je to jedna z variant, jak se to dá udělat. Jo. Já bych to pokračoval, pak jsem udělal. Jo. V poslední době se objevuje oblast, která se říká approximate computing, přibližné počítání. My jsme se do toho snažili proniknout. A o čem to celé je? Dneska je velký požadavek na to, aby systémy byly nízkopříkonové. Low power. A zjistilo se, že u řady aplikací, jako je typicky vyhledávání dokumentech, zpracování videa a tak dále, tak není úplně potřeba počítat přesně, protože my stejně jako lidé nepoznáme, že to je špatně spočítané. Když dám do Google, ať mi vypíše, kolik je odkazů FitchVUT v Praze, objeví se tam nějaké číslo, a teďka nechci urazit FitchVUT v Praze, napíše tam třeba 157 tisíc, tak je jedno, jestli tam bude 157 tisíc nebo 157 203. Takže tahle úloha typicky, a stejně tak jako ty předchozí, co jsem ukázal, zpracování těch obrázků, vychází z toho, že tam je zbytečně počítáno spoustu věcí, abychom dostali přesný výsledek. A přitom bychom se spokojili s horším výsledkem, který stejně nepoznáme, že je horší, za předpokladu, že bude potřebovat jenom polovinu energie k tomu, abychom dospěli k tomu řešení. Zejména pro mobilní telefony je to zajímavá věc. No a existuje nějaká analýza, která říká, že když se podíváme na aplikace tohoto typu, tak zhruba 83% běhu, to běží na softwaru, teda v tomhle případě, se dá aproximovat, aniž by ta aplikace spadla. Těch 17% je, že by se porušily nějaké podstatné řídící struktury. A otázkou je, jak najít rozumný kompromis mezi kvalitou výpočtu a tou chybou a tím příkladem.
My jsme právě použili ten náš evoluční postup k tomu, že jsme řekli, dobře, medián je klasická implementace, která se realizuje v těch čipech, a řekněme, že budeme snižovat počet komponent, a ten medián se staví z komponent minimum a maximum. Že budeme snižovat počet komponent, které jsou potřeba, a budeme hledat kompromis mezi počtem komponent a kvalitou filtrace. Zkoušeli jsme samozřejmě to na nějakých datech, a tady ten obrázek ukazuje, že na xové ose je počet komponent a čím méně tam těch komponent, tak nám roste chyba, to je tady tohle pro nějaký trénovací data. A pak ty mediány byly syntetizovány přes SIS s nějakým odhadem příkonu a tady vidíme, jak nám klesá příkon, kdy řešení, které je plně funkční, má nulovou úsporu v příkonu a tady vidíme, že třeba řešení, který má zhruba 60% těch komponent, tak dosahuje jakési chyby a má redukci příkonu o 40%. No a když se potom podíváme, takové řešení odpovídá nějakému softwaru, nějakému kódu, kdy v tom kódu se vlastně realizuje ta řadicí síť. Ta řadicí síť se nerealizuje, nebo to řezení se nerealizuje quicksortem nebo bubblesortem, protože to je drahé, takže se to dělá víceméně nějakým if then else, hodně zvolenou posloupností if then else. No a 100% medián, který má všechny instrukce, které potřebuje, dává takovýhle výsledek, a když ale vezmete jenom 60% instrukcí, ale chytře tu řadicí síť nebo tu síť, která počítá ten v uvozovkách medián, poskládáte dobře, tak dostanete řešení, které prakticky nepoznáte. A když máte 20% instrukcí, tak už tam nějaké chyby jsou. To je vidět třeba pěkně ještě tady na tomhle příkladu, který je zašuměný tady. Tohle je medián a tady máme, ideálně nemáme. A čím víc, jak snižujeme počet operací, které je k dispozici, tak se nám zhoršuje to řešení. Takže tenhle obrázek taky ukazuje, že opravdu to je vhodná aplikace na aproximaci, protože s takovýmhle výsledkem bychom se v řadě případech spokojili. My jsme udělali to, že jsme zaproximovali tentokrát kód, který se programoval pro mikrokontrolér. Že jsme kromě té aproximace hardwareu taky aproximovali kód pro nějaký ARM a pro dva PICy, přičemž nás zajímala potom doba výpočtu pro kód, který se stával z určitého počtu operací, kde tohle je počet operací, který se musí provést pro daný výpočet té aproximace mediánu. A vidíme teda, že tam je prakticky lineární závislost v době výpočtu. Třeba tady tenhle bits, ten je tak strašně jednoduchý, že když na něm chcete spustit quicksort, tak to nefunguje vůbec, to se tam nevejde do toho. A také jsme měřili energii nutnou pro vyřešení té úlohy. A tohle byl náš první pokus dělat genetickou aproximaci na úrovni softwaru a je to něco, co bychom dál chtěli rozvíjet, ale víc toho ukázat nemůžeme. Nicméně využití těch genetických algoritmů v oblasti návrhu a zejména opravování softwaru je dneska hodně populární a vznikla oblast, která se říká Genetic Improvement of Existing Software. Genetické vylepšování existujícího software. Chceme ten software buď to vylepšit, aby fungoval rychleji, nebo aby dával kvalitnější výsledky za předpokladu, že to je úloha typu predikce a tak dále. A nebo v něm chceme najít chyby. Teď se nebavíme o aproximaci, ale o opravdu vylepšování. Co se týče té genetické opravy, tak vstupem může být třeba zdroják v C-čku a máme nějaký test, který umí vyvolat tu chybu, o které se ví, že tam někde je. Pak máme pozitivní testy, které definují, jak to má fungovat dobře. No a dá se udělat analýza toho programu, zkonstruuje se nějakým způsobem ten abstraktní syntaktický strom. A pomocí genetického programování se dosyntetizují na vhodná místa kusy kódu tak, aby se opravila ta chyba. A ten proces v ideálním případě by byl plně automatizovaný, kdyby ta vhodná místa se našla na základě nějaké analýzy, nebo se to dělá často poloautomaticky, kdy uživatel trošku pomáhá tomu systému a řekne tady a tady by bylo dobrý vyvíjet tzv. Záplaty. To genetické programování pro každé to místo vyvíjí záplatu. No a krásným příkladem je, že existuje jakýsi přehrávač multimediální od Microsoftu, který se jmenuje Zoom. A v tom se vyskytovala jedna taková velmi nepěkná chyba, kdy se říká, že Microsoft
prodal, nebo já nevím, jestli to je zadarmo, prostě existuje nějaký víc než milion uživatelů a měl na to tisíce stížností, že to nefunguje. Doporučení Microsoftu, vybijte baterku a pak to zresetujte. Během několika málo sekund systém z univerzity v Novém Mexiku byl schopen zdetekovat, že tenhle řádek je potřeba vyhodit a je tam potřeba ten řádek dopsat sem, automatizovaně, úplně. A provést tuto opravu získal zlatou medaili soutěži Hughes 2009 a korespondující článek Communication of the ACM je tady tento, který to popisuje. Obdobným způsobem se podařilo řádově v, řekněme, desítkách, stovkách sekund opravit celou řadu dalších programů, u kterých se vědělo, že jsou chyby, a dosyntetizovat automatizovaně tu záplatu. Pointa v tom softwaru je taková, že software je plný chyb, jsou tam všude chyby, že programátoři jsou různé kvality, takže tady to poměrně solidně může fungovat, protože je proto potenciál odhodu. Hardwareu to asi tak dobře fungovat nebude, protože když se zamyslíme nad tím, že ten hardware je relativně drahá věc, když se dělá ASIC, tak prostě tam to musí být všechno perfektně zkontrolované, aby ten ASIC neskončil průšvihem a velkou ztrátou finanční, tak tam asi nenajdeme takové případy, že bychom na úrovni dohodl automatizovaně dělali opravy. No a poslední příklad, nebo předposlední na jeden slide, je genetické vylepšování softwaru nějakého bioinformatického. Kdy se podařilo tady tou metodou, kdy se zanalyzoval ten program, vytvořili se na vhodných místech náhrady pomocí evoluce, tak se podařilo program, který měl původně 50 kg řádek, zredukovat na 20 000 řádků a urychlit ho 70x. Jsou další příklady, kde se podařilo ten program ještě, protože tohle jsou výpočty typu, ten software funguje nad danými daty s nějakou chybou, třeba funguje na 95%. Tak se podařilo tímhle systémem zvýšit to procento třeba kvality rozpoznání nebo detekce třeba na 96%, když teďka střelím to číslo. Takže máme software, který musí fungovat úplně korektně, že jo? Tam to vylepšovat nejde, ale tady tyhle softwary jdou vylepšovat, co se týče funkce. Tam poslední čtyři slova bez snížení chyby, jo? Takže mě třeba zvýšili chybu. Ne, bez snížení chyby znamená, že tenhle software má tu vlastnost, že umí počítat tak, jak ho naprogramoval člověk, dokáže dělat nějaký sekvencování nebo něco v té bioinformatice s 95% úspěšností. Což je považováno za velmi dobrý výsledek. To je stejně jako rozpoznávání, když budu rozpoznávat značky nebo čísla, tak to nikdy nebude 100%. Jo. To je prostě určitá třída software. Tak tady říkají, že to umí urychlit a současně nezniší chybu toho původního řešení. Ale existují i softwary, třeba teďka poslední věc, co oni mají, tak umí upravovat kódy pro GPUčka, kde je taky prostě řada chybně naprogramovaných řešení. No a v posledním roce ta stejná skupina, což je UCL, University College London, pořádali o tom genetickém vylepšování. Teďka workshop v Londýně, kde jsem tam měl taky přednášku o genetickém vylepšování hardwareu, tak byli schopni dělat první genetickou transplantaci softwaru, což považuji za úplně revoluční novinku a věc v návrhu softwaru. Funguje to asi tak, že máte nějaký přehrávač, třeba aplikace typický VLC pro multimédia, a zjistíte, že to nepodporuje nějaký formát nebo nějaký kodek, tam chybí třeba H264. Ale ví se, že se dá najít v jiném softwaru. A tak vize je taková, že ten systém by měl plně automatizovaně vzít to, co funguje v jednom softwaru, a dát to do toho druhého softwaru. Takže zdetekovat všechny ty závislosti, navázat to. A evoluce se tam používá pro správné namapování toho donora do toho akceptora. Článek ve Wired vyšel na toto téma a samozřejmě řadu dalších publikací. Takže tohle vypadá jako nový směr v oblasti softwarové inženýrství a otázku je, jak daleko to půjde, ale tihle lidé jsou špičkový v oboru a jsou o tom nejlepším. Závěr. Víme, že ty evoluční algoritmy jsou dlouhodobě používány pro optimalizaci. V poslední době se ukazuje, že to genetické programování, to znamená využití pro návrh, je užitečné v mnoha oblastech, získáváme nová řešení, uspoříme čas designéra, co ten designer potom teda bude dělat, když nebude muset programovat. V té knížce od toho amerického právníka Plotkina se říká, že
celé know-how bude o tom, jak zadávat ty přání pro ten systém genetického navrhování. A už by neměl být patentovatelný ten výsledek, ale to přání, to, co se chce, to je patentovat, to by mělo být patentované. Protože tu implementaci si pak každý může vyrobit sám. Umíme potenciálně adaptovat ty systémy, geneticky vylepšovat, opravovat. Nevýhoda je škálovatelnost. Jak zařídit, aby to fungovalo i pro složitější systémy? Je to výpočetně náročné a pořád je tam nedůvěra. Jak to, že ten evolučně založený systém teda fakt funguje pro všechny případy? Že tam nejsou nějaký případy, kdy to bude dělat nějaké efekty a tak dále. No a nejnovější trendy aproximační počítání, to nás silně zajímá. Genetické vylepšování existujícího softwaru, také třeba pro nás, pro mikrokontroléry, transplantace kloní, to jsme se ještě ani nepokoušeli. Tyhle výsledky, které jsem vám ukazoval, jsem samozřejmě nedělal já. Já jsem vedoucí tady té výzkumné skupiny, která má v současné době 3 akademické pracovníky a řadu doktorandů a studentů. Podílíme se na tom superpočítačovém centru, které je v Ostravě a jsme financováni zejména z projektu Grantové agentury České republiky. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji za přednášku a teď máme spoustu času na dotazy, takže pokud máte, tak se můžete ptát. Petr už se vyčerpal. Martin. Jak se ptát, ten Martin, jak by to opravdu zajímalo s tím obrazovým filtrem, teda taky, je to tak, je to tady, jo, abych to zrekapituloval, že ty potřebuješ teda mít nějaký vzorče, jak by to mělo vypadat. Ten vzor teda odkud se sebe, když máš ten obraz zašuměný. Představ si, máš zašuměný obraz, no. Máš jeden snímek se stejným typem šumu a druhý snímek. Je velmi málo pravděpodobné, že ten výstřel bude na stejných pozicích. No. A potom, když vezmeš několik takových snímků za sebe, tak si v podstatě vyrobíš pěknou trénovací možnost, která bude bez chyby. Takže opravdu ten odšuměný snímek vznikne z toho opravdu genetikou. Jo, jo. A můžeš začít třeba nějakým mediálem, když potřebuješ ze začátku něco udělat. Mě z toho dnes toho napadlo, jakože ta genetika by z toho mohla vyvyslet úplně jiný obrázek na konci. No, to se třeba používá, když chceš detekovat něco v tom obrázku, tak si tou genetikou nesnažíš něco filtrovat, ale naopak snažíš se zvýraznit nějaké věci a potlačit nějaký jiný. Takže ona ta genetika v tom smyslu generuje úplně jiné obrázky, ale takové obrázky, které když strčíš do klasifikátoru, pak budou dobře. Jo, jako podle, když ten šup bude náhodnej tam, tak asi to nesjede někam dobrý. Prosím. Takovým úvahem, jako třeba rozpoznávání čísel, že? Takový jsem typický policejský úkol. Prostě mám zašuměný obrázek, ale nejde o odšumění toho obrázku, ale spíš o vyhledání toho, co na tom obrázku má být. Ne, co tam vidím, nebo můžu vidět. Existuje v literatuře celá řada článků, které říkají, že se ty evoluční algoritmy dají použít jednak na to, co říkáte, jednak na rozpoznání něčeho, co tam má být a tak dále. Nicméně si myslím, že bychom museli najít dobře ten konkrétní případ, ve kterém bychom byli schopni pobít state of the art, který může být reprezentován třeba systémy, které zrovna u vás na fakultě se ve špičkové kvalitě vyrábí a dokonce prodávají a dokonce nejmenované firmy je reálně nasazují tady v těch kamerách, co máte po Praze a rozpoznávají ty SPZky. Takže toto, a teďka otázka je, jaký je ten scénář. Opravdu budeme porovnávat metodu založenou na strojovém učení, která analyzuje obrovský kus toho obrazu a něco dělá, s nějakou metodou, která analyzuje prostě jenom 3x3 pixely, a dostaneme stejnou kvalitu. Musíme si říct, co chceme s čím porovnávat. Tady ukazujeme, my jsme dělali analýzu právě těch hardwareových implementací, které mají malý filtrační okýnko, třeba 3x3, 5x5. A existuje řada možností, kromě toho adaptivního mediánu. Tam jsou ještě aspoň 3 nebo 4 takové základní. Je to opatentované, jsme na to články. A většinou jsme schopni minimálně dojít stejné kvality toho výsledku na datech, které jsme teda nějakým způsobem zhromáždili, ale ten hardware je menší. No, takže tohle je ten
To nebyl dotaz, nebo dobrý. Dobrý, no. Když jsem u tohle co, to děláte vlastně vy, že jo, a to je analýza hlasová detekce. Kolega Černocký. Jo. Tak tam zase nejde. Tam nějakou spolupráci? Zatím nemáme, ale tam zase dneska se to celé, to, co oni dělají, potočilo na Deep Neural Networks. Takže oni toto počítají na velmi hlubokých sítích, na obrovských klastrech z GPUček a potom dostanou neuronovku, která to umí dělat. Nevím, jestli... my bychom jim asi mohli pomoct v určité úloze, kde je potřeba něco doledit, ale jako principiálně je nepobijeme se systémem, který je založený na logice, tu neuronovou síť, která je postavená na prostě matematických nějakých základech. A co když je tam čas? A jak to myslíte teď? Rozlišování toho, že se něco děje v prostoru. Musím počítat s tím, že věci nejsem schopen zjišťovat okamžitě, ale s nějakým zpožděním třeba jenom proto, že se to šíří. To, co jsem ukazoval, tak prostě byly příklady, kde se nám podařilo to nějak ukázat, že to funguje. Existuje celá řada příkladů, které jsme nezkoušeli. Někde jsme asi i zhavarovali, ale my jsme se nikdy nedostali do těch aplikací, o kterých mluvíte vy. V případě vůbec, jestli jste si všimli, tam nebyly žádné sekvenční obory, žádné zpětné vazby. Všechno to byla více na ní kombinační logika. Podobná aplikace, kterou teďka máme taky publikovanou, je ve vysokorychlostních sítích. To jsou ty karty, které dělá CESNET ve spolupráci s naší fakultou, kdy v FPGAčkách se musí aplikační protokol rozpoznat prosto gigabitové sítě. Tak tam se to dá dělat nějakým způsobem a my jsme ukázali, že umíme, když oni mají nějakou implementaci, tak u té implementace vzít ty klíčové obvody a třeba snížit jejich zpoždění. Pokud se to takhle opraví, tak dohromady ten systém potom může pracovat ještě na zvětší propustnost. Takže já myslím si, že ty techniky, tak jak je máme v dnešní době, tak vyžadují, aby měly nějaký dopad a nějaký, řekněme, úspěch, že existuje nějaký poměrně složitý systém, který dobře funguje. My nejsme ti, kteří by to celý udělali, ale jsme ti, kteří by řekli, tady tuhle část my jsme byli schopni zoptimalizovat, když ji zoptimalizujeme, tak dostaneme lepší vlastnost toho složitého systému, lepší chování než to původní. My jsme tam detekovali pouze to, co jsme dělali my, byla detekce aplikačních protokolů. To znamená, měli jsme ten paket a chtěli jsme zjistit na základě obsahu, jestli tam je TTP nebo něco jiného. To se asi dá použít i na něco jiného, ale ta primární úloha je zdetekovat, jaký je tam protokol. To ne, to asi ne, dobře. To dělá Honza Kořen. A Inve, ty bych teda, ale my si to můžeme tady říct. Naši kluci, že? Já jsem se chtěl zeptat teda, jestli máte nějaký zájem třeba, že jste na to částečně odpověděl s tím, co jsme tam, jste dělali něco do praxe, jo. Ale jestli máte nějaký zájem třeba od firm, který dělají ty EDA tooly, to zaimplementovat do té. Tam panuje velká nedůvěra. Tam panuje velká nedůvěra. Oni chtějí deterministické algoritmy. Na to je jako lepší se zeptat možná Petra Fischera. No já jsem Petrův doktorant. Tam panuje nedůvěra, prostě klient A i klient B musí pro stejný vstup dostat stejný výstup za stejný čas. To se dá řešit tak, že dostanou oba dva stejné semínko pro tu evoluci, ale to není ta pointa tady toho člověka. A ty nástroje používají heuristiky a snaží se za co nejmenší čas, prostě několika sekundách, získat co nejlepší řešení. Najdou typicky suboptimální řešení velmi rychle a to je to, co jako ty lidi zajímá. Možná, kdybychom měli nějakou silnější podporu od nějaké firmy třeba, a byli jsme schopni, mám na mysli tady zaangažované v této oblasti, a byli jsme schopni říct, tak tady jste dělali návrh čipu a u toho čipu jsme zredukovali zpoždění a velikost těch komponent tak, že teď dohromady ten čip zabírá prostě o třetinu méně místa
a nebo ten design zabírá o třetinový místa, jde to na frekvenci o 30% větší a oni to prodali milionkrát. Tak. Máme, teďka je date za 14 dní v Drážďanech, Design Automation Test Conference, obrovská. Máme tam poprvé tutoriál na téma využití evolučních algoritmů v této oblasti. Tutoriál půl denní, ne nějaký jako malý, takže poprvé jsme se takhle se vám prezentovat. Dá se evolučním algoritmem optimalizovat program pro evoluční optimalizaci? No, vzhledem okolností to můj diplomat teďka řeší, kdy se snaží geneticky vylepšovat kartéské genetické programování. Ale ono to je celkem známo, protože existuje takzvané meta heuristiky nebo meta evoluční algoritmy a oni tam dělají to, že se snaží třeba evolučně navrhnout ten optimalizační algoritmus, aby byl co nejlépe vyladěn pro danou úlohu. Třeba i instanci problému. A třeba teďka možná střelím, řeším problém obchodního cestujícího, tak vím, že ty instance, co mě zajímají, jsou nějakého typu a pro tenhle typ instancí si vyladím genetické operátory a kde co dalšího, zase evolučně, tak aby to dohromady co nejlépe fungovalo. Jestli můžu, tak s tímhle si hraje to jsem ranejský z opravdu na chod. Tak. V takovém případě, co se teda bude patentovat? Tak v Česku nic, poněvadž se software patentovat nedává. A v zahraničí, nevím. Přání pro tvorbu generátorů přání. Jako těžko říct, to, jestli tohle má smysl třeba patentovat. Jste mluvil o těch filtrech, které teda připouští nějakou chybu v rámci nižší spotřeby, tak jsem tam zmínil třetící sítě. Tam už byly docela rápčo dokázané nějaké spodní meze. A jste říkal, že tam vypouštíte některý teda z těch prohození. To jste vypustili nějak náhodně pár z těch prohození, nebo jste udělali nějakou analýzu a dá se nějak dokázat kvalitu toho třídění? To jsme právě udělali tou evoluci. My jsme udělali to, že jsme řekli, víme, že když chceme řadit třeba 9 prvků, potřebuje ta řadící síť, nebo ta mediánová, která se očeše, protože není potřeba zařadit všech 9, ale jenom dostat ten prostředek, tak víme, že minimum je třeba 30 komponent. A teďka jsme řekli, ať evoluce najde co nejlepší řešení, když má dispozici jenom 28, když má dispozici jenom 26, když má dispozici jenom 25. A to je typický úloh, která se velmi těžko řeší člověku, protože člověk má nějakou řekněme teoretickou nebo matematickou představu, jak by se to mělo řešit. To znamená, to řazení se převede na IDNLs, udělá se řadící síť. Ale když mu dáte omezení, že může použít maximálně 15 komponent, tak co s tím teď? A to je, uvědomme si u těch filtrů, filtrace pomocí mediálu. Proč těch nelinárních filtrů, a to jsou nelinární filtry, existuje tak relativně málo? Protože člověk neumí vymyslet dost nelineární funkcí, které mu intuitivně dávají nějaký smysl. Proto máme nějaký mediány, máme nějaký váhovaný mediány, ale moc dalšího tam toho není. Prostě protože, jako jak bychom k tomu došli. A tam si myslím, že prostor u zrovna těch nelineárních systémů pro to nemůže design, protože ten může kombinovat kde co s kde čím. A ty kombinace některé mohou být velmi zajímavé, ale ty jsou principiálně mimo možnost toho konvenčního designu. Ještě zajímalo, jestli si myslíte, že by někdy v dohlední době šlo tady tyhle ty věci aplikovat ne na digitální, ale na analogové obvody? No, třeba ten pan Koza, o kterém jsem se zmiňoval, tak ten zavedl systém, který uměl, on má knihu, on má 4 knihy na genetické programování a ta čtvrtá je aplikační. A má tam udělaný systém, který je pořád stejný. Dodává se akorát jiný simulátor, buď to je to simulátor chemický systém, optický systém, anebo těch analogových obvodů. A on byl schopen, má tabulku, ve které zduplikoval 20 předchozích patentů. Například vždycky prezentoval jako velmi silný vynález, že toho genetické programování na základě nějaké high-level specifikace dokázalo objevit koncept záporné zpětné vazby. Protože to se objevilo až, jako to nebylo hnedka ten princip záporné zpětné vazby v těch
kontrolérech, těch regulátorech. Na to se přišlo ta zpětná vazba až někdy s Wienerem, nebo já nevím. A ten systém to byl schopen na to přijít sám od sebe, že něco takového je užitečné. A on má x takových obvodů, který řekl, tohle je úplně přesně ta konstrukce, která byla analogových obvodů, prostě zesilovačů, nebo obvodů, které třeba počítají x na třetí ze zadaného signálu, který byl patentovaný, po případě on říkal, že umí i některý vylepší. A ti kritici mu říkali, to je pěkný, ale ty vaše obvody, které se nadaly evolucí, tak potřebují odpor, který má hodnotu 1,395 ohmů a indukčnost prostě s přesně definovanými hodnotami, to znamená, nedá se to vyrobit, a když se to vyrobí, tak to nebude fungovat. No ale pak byla disertace člověka, který se jmenuje Trent McLaughlin, který dělal Kanaďan dělali v Belgii pod člověkem, který je velmi známý v CAD komunitě přes ty analogové obvody. A Petře, jak on se jmenuje? Gilles Sassatelli, nebo nějak tak? Nevím. Já se nechytám, to se odlouvám. To bychom dohledali velmi rychle. A on dělal disertaci na to, jak pomocí genetického programování, a já jsem tady vůbec nezmínil jednu obrovskou sílu těch evolučních algoritmů, a to je více kritéria na optimalizaci. My tady negenerujeme, nebo nemusíme generovat čistě jedno řešení jako výsledek té evoluce, ale generujeme něco, čemu říkáme paradofronta, která ukazuje nejlepší řešení mezi několika vzájemně konfliktními požadavky. A on ukázal, jak právě ty analogové obvody je možné automatizovaně generovat tak, že výsledek je ta paradofronta, to znamená řada kompromisů, a současně je tam celá řada omezení, tak aby ty obvody se dali vyrobit. A on je nějaký šéf nebo zakladatel firmy Solido Automation, se to jmenuje, která je v Kanadě a dělá, živí se designem analogových obvodů. A zřejmě tam taky to někde používají, když to samozřejmě neřeknu. No, takže analogové obvody, lepší výsledky s nimi byly než s těmi digitálními dříve literatuře. Protože u těch digitálních to končilo vždycky, když se dělala kombinační logika, aritmetika na těch 15 stupech, možná 20. To, co my jsme udělali, tak to byl posun podle mě. A pak se dělali takové digitální obvody, které mají tu vlastnost, že nemají 100% funkčnost, jako jsou ty filtry, ale prostě na určitých testovacích datech, no, trénovacích datech fungují poměrně dobře a hledá se tam kompromis třeba mezi kvalitou zpracování a plochou na čipu. Filtry, rozpoznávání, nebo třeba vylepšování strategií u paměti cache tak, aby pro daný program ta cache co nejde fungovala, to znamená, jak třeba vybírat řádky v paměti cache, ta funkce, jak ji dynamicky měnit s programem, tak aby to dobře fungovalo. Takže takové různé návrhy byly, ale je těžké se prostě dostat do té komunity těch opravdových designérů, protože oni tomu moc nevěří a jsou skvělejší. To bude zajímavý, že prostě nakonec to dopadne tak, že prostě vývojář zadá programu, že jo, můžeš použít transformátor, odpor, diodu a pustí na to ten software a potom z toho třeba vypadne spínaný zdroj, jo. No, u těch analogových obvodů a ještě u těch anten, třeba pokud se nemýlím, tak typicky u těch anten se ty evoluční algoritmy používají hodně, že? Pro nastavování, parametrů těch anten. A je to proto, a zase bych nechtěl moc kecat, že návrh antén je mnohem větší magie než návrh digitálních obvodů. A návrh analogových obvodů je taky větší magie než návrh digitálních obvodů. Takže tam je potřeba ta zkušenost toho designéra, která vede k tomu, že ty obvody jsou velmi dobrý. A je tam celá řada lidí, kteří to neumí asi pořádně dělat, a tudíž ten evoluční design tam může zafungovat. Jestli můžu nepatrnou poznávku k tomu, souhlas, nesouhlas, jo? Já bych neřekl, že to, tak určitě je to větší magie, ale určitě u toho analogu se bude počítat líp business. Tam to u toho digitálního to buď funguje, nebo nefunguje, jo? Typicky to děláš teď s tím SATem. Když to u toho analogového, tam se to dá de facto ta business nějakým způsobem počítat, měřit spojitě. Skoro funguje, no. To je obdobný případ jako u těch filtrů, kdy zkrátka u toho analogu to ověřuješ na nějaké podmnožině všech možných kombinací. Jasně. U těch filtrů to taky ověřuješ na podmnožině všech možných kombinací, které ten filtr může vidět. Prostě proto, že to si to dělá tak u těch analogů, teda mimochodem, když se třeba navrhuje něco jako
pásmová propust, že si vezme frekvenční charakteristika, ideální, kterou chceme, frekvenční charakteristika, kterou získá se vyrobí z toho kandidátního řešení, pak se to po jednotlivých frekvencích rozseká a spočítají se odchylky v těch jednotlivých bodech a nějak se to pováží. Tak se zhruba. Snažíme se minimalizovat vzdálenost mezi těmi dvěma charakteristikami. Je to složitější, ale je to spojitější. Je to spojitější. Jaká je úspěšnost evolučního algoritmu v závislosti na kvalitě trénovací množiny? To znamená na tom, jaká je věrohodnost trénovací množiny, množství a tak dále. To závisí strašně na problému. Můžeme udělat x studií, třeba my jsme dělali studii na téma, když chceme evolučně navrhovat ty obrazové filtry, tak je chceme navrhovat co nejrychleji a tam se nabízí zmenšovat ten trénovací obrázek. Jo. Ale můžeme mít 256x256, 128x128 a proč ne třeba 16x16 pixelů. No ale ukáže se, že teda ten filtr se najde nějak, ale pak když se oměří na těch testovacích datech, tak na evolučně navržené z toho malého obrázku není schopné generalizovat a je to obdobně jako u neuronových sítích. Takže typická úloha, co se tam řeší, jaká je rozumně velká trénovací množina pro danou úlohu, abychom našli potom pro ty testovací data solidní řešení. A je to intuitivní? Je exaktní. Asi u těch filtrů to je tak, že čím víc ten obrázek tam je, tak tím by to mělo být lepší, ale zase to zabere víc času, takže se spíš hledá ještě kompromis. Musel se zakvantifikovat kvalita. Vzhledem k tomu, že všechno je povoleno při konstrukci těch filtrů, tak tam jako si myslím, že se to musí jedině zkoušet a neodhadneme to nějak rozumět. Já budu tady, když jste tam dělal ten příklad s těma obrázkama, těma filtrama, tak když ta testovací sada bude moc velká, nestane se po dostatečně dlouhé době ten algoritm genetický bude vytvářet filtr, který nebude generalizovat, ale spíš bude pamatovat tu sadu. To je možné, to se může stát něco podobného jako u neuronových sítích. Tomu se dá bránit tak, že se třeba snažíte udržovat diverzitu v té populaci. Znamená, snažíte se o to, aby vám ta populace neskonvergovala k nějakému bodu v tom prostoru řešení. A snažíte se jim mít pořád jako nějak v mnoha místech toho prostoru, aby se po případě některé to řešení, které není úplně dobrý, které stalo v budoucnu novým lepším, protože se to tam nějak vylepší. Jo, že jsou nějaké techniky v evolučních algoritmech, které umožňují zvyšovat diverzitu v té populaci na různých úrovních, ale my jsme tohle zase až tak moc neřešili. My jsme řešili to, že jsme se spíš zabývali, jak velká ta trénovací data má být, ta trénovací se nemá být, než že bychom museli v tom kartesském genetickém programování něco takového. No, totiž to jsem jako neřekl úplně přesně, jak funguje to kartéské genetické programování, ale ono má hodně blízko k náhodnému provedávání, protože tam se používá malá populace, jenom mutace, není tam křížení, no, takže ono to je vzhledem k té charakteristice problémů, kdy hledáme, jako kdy ideální je u těch evolučních algoritmů, když udělám, pak to funguje dobře, když mám ten genotyp a udělám tam malou změnu, tak ta malá změna se projeví malou změnou ve fitness těch řešení. Ale v okamžiku, kdy já dělám malou změnu na úrovni toho genotypu, tak typicky ten digitální obvod dělá pak úplně něco jiného a je velká změna ve fitness. Tenhle typ problém je právě obtížný, protože to je evoluční algoritm. Tak jo, tak jestli už nejsou dotazy, tak já děkuju ještě jednou teda a prosím o potom. Tak já vám děkuji za pozornost.